1. ledna roku 787 našeho letopočtu a já vás opět vítám u hry Crusader Kings 2. Takže ahoj lidi, tady je Merbibuten a opět jsme ve hře Crusader Kings 2. Naposledy jsme skončili, když náš král Jakub Bezstarostný získal korunu země české a tím pádem jsme se stali z náčelníka králem a to vše jenom za pár let. Dalo by se říct, takže vlastně s první postavou jsme se dostali z takového malého území až na krále. No a v tomto díle asi budeme pokračovat dál, já to rovnou odstartuju tady. A nebudeme se nějak zdržovat, teďka máme hlavně, náš hlavní cíl je tady Zilibrat z Horního Slezska, kterého chceme zabít, protože chceme získat jeho území. A naše šance je zatím 57,5%, což není hodně, takže to není pro nás úplně nejlepší, ale třeba až vyroste, tak zase budeme mít větší šanci na toho zabít. Dále asi budeme potřebovat se zbavit tady Jarka, našeho syna. To je možná kabom i lehčí. Zajisté, já přemýšlím, že asi v tom Horním Slezsku, že by to asi bylo dlouho, že stejně asi by musel počkat, než mu bude 16, takže asi lepší bude zabít toho mýho syna. Jo, takže jdem na to. Tady to musíme zaplatit, no ty taky tady není moc lidí, kteří by nám chtěli pomoct. No dobrá, no. Tak aspoň tady ten jeden. Jinak doufám, že on je, ale na mém dvoře, takže by to mělo být mnohem lehčí ho zabít, ale z této vypadá, že zase tak lehký to není. Možná bychom tam taky mohli hrát toho našeho špeha. Jo, tady určitě dáme tohle, Stripe do Těšína. A náš špech momentálně být nemůže až do 23. dubna, což je za chvilku, takže to dáme trošku rychleji ten čas a brzy budeme toho špeha moc dát do Prahy. Jak to vypadá teďka? 50%. Nevím, proč ty lidi s náma nechtí souhlasit. Názor na mě. Já zkusím ještě jednu věc. Ne, tak ne. Tak tady nepůjde. Tak nic, nevadí. No. Takže tady nic. Jinak bychom se teďka měli soustředit na to, aby jsme, hele, marketlič tady po Olomouc. Jo, tak on tady ještě stavil tam ten předchozí válce tady marketlič, což nám dá zase větší daně. To je super. To je vlastně zadarmíko jsme to měli, takže to je úplně super. A teďka bychom mohli dobít tady spíš, ale nevím, jestli na to máme de jure nárok. Nemáme, to je svatá válka a to my nechcem, protože ve svaté válce by se k němu mohli připojit ostatní, který mají slovanské náboženství, jak si můžete všimnout, tak slovanské náboženství tady převádá docela hodně. Takže by proti nám mohli Poláci, tady Pomořansko, tady to nevím co to je, Volin, jo, a takhle prostě tady všechny ty státy. A to by nemuselo dopadnout dobře, jo, potom tady ještě Chorvatsko a takhle. Takže to musíme, na to si musíme ještě počkat, no, a nebo tam můžeme poslat ještě našeho kancléře, aby vypracoval nárok. To je možná bylo úplně lepší. Takže necháme pracovat nárok. Sice už nám nebude vylepšovat vztahy s nikým, ale to mi vůbec teďka nevadí, hele. Ne studium technologií, ale špionážní síť chcem. A v Praze nemůžem udělat špionážní síť, jak to? To je divné, tak uděláme studium technologií, no. Tak studium technologií dáme třeba sem. I kdyby ho tam chytli, tak nás nějak neohrozej. Jak máme samý náboženský ty? V radě. To znamená, že by musel zašovat válku jako jim do státu úplně jednoduše, protože oni budou s náma vždycky. No tady to momentálně někomu dluží nějakou tu, no, jak se to řekne český sakra. A to je jedno. A na to se říkám, že soustředit. No, tak máme 6 vazalů. Z toho tady ten nás nenávidí, tady ten nás nemá rád a ostatní jsou docela v pohodě.
Možná tady tomu by se mi poslal dárek nebo něco, to už nemůžem. Tak mu když tak. Ale potom pozvám na tu slavnost, hele. Aha. Jo, tak super. Máme válečnictví plus jedna. To je dobrá věc. Takže máme už 8. To není vůbec špatný. Můžeme si potom, když tak nejmo mentora za 50, ale to se neplatí teďka vůbec. Yes, hele, to je dobrý. Určitě. Najmeme sabotáž lodě. Sice nevím, kam pojede tady na lodi, jestli pojede na Labe, nebo já nevím. Ale nemám s tím problém. Uvidíme. Yes. Počkat, co? Ale ne. Known murderer. Tak to je hodně na nic. A tam máme do konce života tohle. Že vědí, že jsme zabili našeho syna. Sákra. Tak ta naše žena, no tak to je úplně nejhorší. A můj syn, no a ten je docela v pohodě. Sakra. No nic, tak uděláme teďka zase tady to, že budem chtít zabít tady toho. Teďka už nikdo známa nechce do tady toho se zaplíct. Nevadí, tak hod sami. To je špatná věc, no, to se z toho. Ne, že ne, to ne. Nesmím být zase těhotná. Vždyť nejsem chlípný, ale taky ne. Sakrbli. Už máme skoro 2000 vojáků, to je fajn. Odvazalu 8. To je dobrá, ty dobrý číslo. Je super. Ztratili jsme se stresu. Díky našemu štěněti. Výborně. Bratr vrah. Neodpustitelný zločin v očích Boha a jiných lidí. Shit. Papeži, potřebuji si kolik odpustek. Kde to je? Nominate Bishop, to by bylo dobrý. 50, papal investitur. Požádat o rozvod, to asi nebudem chtít. Ona zase ten nadsluhavství hajzl. Nevadí. Zase až tak velký problém to není úplně. Sice máme minus 3 pomoci a podobně, ale nedá se nic dělat. Máme ale jinak dobrý vlastnosti, jako tady. Sokolník, Game Master, Sympathy for Pagans, charismatický prostředník, laskavý, podlý, cynik, důvěřivý a spokojený, takže jinak je to docela v pohodě. A co můj syn? Už má nějaký vlastnosti? Indolent a hoty. Ne. Jak ho pojmenujem? Pablo. Takže zase musíme někoho zabít, no. Takže Pablo. Aspoň tím už nic nestratím. Když už jsem bratrvach. Hele, tak svatoptku už má tady to, tak mu dáme asi diplomaci, protože má málo diplomacie, takže to potřebujeme zvýšit. Intriky, 50%, hele, tady ten půjde s náma, to je dobře. A to je tak nějak všechno, co potřebujeme. Že já mám automatiku, tak. Hmm. 62. No, to je docela. Můj věznit, jo. Už je 12 ze vězení, no, tak ten si to tam užívá, podle mě docela. Má smůlu, no. Byl to šmejd. A šmejdem zůstane, ale... Zůstane v něm, zůstane ale v šaláři. Do konce svých dnů. Svého syna, tomu je 14, a tady tomu už je kolik? 13.
Dobře. Takže náš další cíl je tady Spiš. Ty mají jenom 1400 vojáků, takže by to nemělo být zase něco hroznýho pro nás. Ke všemu, pokud si najmeme Tribal Army, kterou si můžeme najmout klidně dvakrát. Takže to myslím, že rozdrtíme hnedka. To se ani nebudu Tribal Army najímat, protože to je zpítvání. I když teoreticky pokud umřu, tak ta prestiž potom zmizí, takže bych teoreticky je mohl najmout a podstatě tak, aniž bych měl ztráty ve svých řadách. To no, asi bych to tak mohl udělat. Oh, super, nějaký vojáci, no, teďka on tady nepotřebuji, dokud nebudu mít ten nárok na tady Spiš. Já bych mohl hlásit válku tady těm, A to je za jedno území, tyjo, to je na nic. A oni nemají moc válku zase, to je pravda, 629, no, to bychom možná mohli vyhlásit válku, třeba také za jedno území. Za Rakousko. Za Nitru, bychom mohli. A tak to taky uděláme. Mají 629 vojáků, to je prostě úplný nic. Tak je najmeme nebo ne? Jo, najmeme je. Tak, máme hodně velkou armádu, pošleme tam a... Ať táme s krkou aspoň. Získáme tím další území, hele, White Stack, Stack. OK, tak je pošleme lidi, aby to našli. Ne, já teďka nevím vůbec, co je stack. Vůbec, absolutně. Většinou to napíše, že našli bílýho medvěda, ale stack. To jsem ještě neslyšel. Tak nejdřív rozdrtíme tu jejich armádu. A pak obsadíme to území v týni tře. No a jen si povolejí tady své vazaly, stejně ti nepomůžou, jich málo. Nemají šanci na úspěch. Mají málo vojáků stejně. Mají sotva polovinu. Teda pokud ještě nejde nějaká armáda tady odsud, což nevidím, že jo. No, tady jsou ztracený případy. Tak, to bychom měli. A zajmuli jsme jejich krále, takže máme vyhráno. Vyhráli jsme, je to naše, super. Propustíme zatím jenom tu naši armádu. No jsem to taky nemusel dělat. Já jsem idiot. Tady tu si necháme chvilku ještě. Tak, Nitra. No, nic moc. Ale Market Town, jo, to co dobrý to jo, vyšší daně. Practice Range, jo, tak to je fajn. Docela fajn území. Prešpurg, můžeme vyhlásit válku? Nemůžem, protože ten je pod vládou tady toho jejich hlavního konce. Drong Khan. Pod Khanem. A tím musím ještě můžeme vyhlásit válku, ale to jsou Slovani vlastně, jak to ne. To nechcem. Nějaký výzkum, ne? Zákony, něco? Nemůžem dělat ještě. Kdy až můžem dělat to zákon? Za 2 roky. A market tam byl postavené, super. Větší daně aspoň. Počkej, ona zmizela ta naše Tribal Army. Jo, aha, ona zmizela spolu s tím, když jsme ukončili válku, jasně. Nemůžem nikoho najmout. No tak jako podle mě jako docela pěkná zemíčka tady. Hele, Saxony. Jo, oni mají revolt tady. On to má kápornou barvu jako ty Sasové tam. Hele, Bavorsko to je získalo jednou zemí. No, tak nejvíc nás ohrožuje asi Malopolsko, ne? Velkopolsko, jakou má armádu. Taky nic moc, a Pomořansko. No, to taky mají úplně na nic armádu. Tady tě můžeme vásit válku, de jure, nemůžem. Saddle my horse, jdem potom stagový.
Sotá válka za Pomořansko, to nechcem. Neck Tributary, to je taky na nic. 200 prestiž. A budu vám platit tribut, a pokud jim tak tady v té éře mám platit tribut v podobě 0,2 zlatáku, jo, což je, nebo možná 0,1, což se nám absolutně nevyplatí. Musíme si dělat takovýhle nároky díky tomu kanceleři, no. Západofranská říše, s kým bojujete? Moji věrní spojenci. S nikým, máte příměří. Ale vy tady máte Gascon, Pig Hunt. Mají tady pár vazalů, který se osamostatnili. Máte dobrý, no, král Pepin. To je frajer. Known murderer, to se obrátí všechno. Koupíme si nějaký lektvar, který nám pomůže v lovu. No, tak zkusíme. Byl nějaký chlast asi. Sakra, tak to jsme neudělali moc dobře, no. Oklamala nás čarodějka. Nenašli jsme ho, ale nezdáme se. Pustit nováčnictví. Furt 8. Nemocný, minus 1, jsem nemocnej. Aha, tak to mám díky tomu chlastu, jako. Tak super. Diplomacie 15, no. Mohli bychom někde 20, když bychom nebyli bratr vlacha podlí. Můj synek je pyšnej, no to nevadí, to je v pohodě. Naše žena nás stále úplně nenávidí. Aspoň nebudeme mít děti další. Musíme to dát pozitivně. Tady to můžu vyhlásit válku a něco, ne? Jenom těm sasům, no, ale to zase ty mají velkou armádu, ne? 2000 mají stejnou armádu jak my a tady to území je úplně z ruky, to je prostě... Já nevím, jak to můžu vojevodský nároky, když to je takhle úplně území, který je jasně jejich. Protože mu to asi patří do toho jednoho vévodství určitě. Ne? Nepatří, tak nevím. Vévodství Nitra, no. 134, tyjo. No, království tvořit nebudu tady to. 134, Jsem naživo, super. Takže já máme 9. Jo, máme 9 válečnictví. Výborně. Peníze nám jdou docela nahoru pěkně. Ale moje dcerka, která se prodá za Pepina, co jí dám? Dáme jí stewardship. Nebo je správcovství, jo. Pohodná. Tak aspoň si jen tak nerozejde. Diplomace je plus jedna, aha. Já má nás ráda kvůli tomu, že jsme zavraždili příbuznýho. Ale náš syn, náš dědic, ten nás má naštěstí furt rád, jelikož dědí. Tak to je pásin, teďka má 57,5, nikdo nám nechce pomoct, ne. Nikdo. Nevadí. Co můžeme udělat? Odpustek. Nevím, podle mě to je zbytečnost, ale... Hele, Jarmark můžeme udělat. Za 25. Uděláme Jarmark. Nebo špatný. A nebo velký turnaj, jo. Ne, to je 200.
Tak zkusíme Jarmark, no, co nám to dá. Maršál novej. On bude tady ze to měřic. Organizuj. Tak. Moji vazalové jsou spokojení. No, víceméně. Zmíšeň. Cože, já mám to... Jak to získá úplně někdy jiný? Jak to, že to má tady ten? To je divný. No, takže máme další bazal, což je zbytečná věc, doufám, že ho nějak odstanějí brzo. Tady ten nás už moc nemusí. Můžeme pozvat? Nemůžeme furt pozvat na to, na party. Náboženská konverze, nechce. Jak to, že nemůžeš furt party? Jo, aha, my jsme vlastně hunting focus. To jsem zapomněl. Šaman Prokop. To je kdo? Tady ten, toho potřebujem. Aby nás měl radši. Za 5 zlaťáků, proč ne? Jo, on to zdědil, protože tady ten umřel. Jasně, už to chápu, ale tady to je nějaký jeho syn, jaha, tady mu měl dva syny, a jeden zdědil tohle, druhý zdědil tohle, jasně. Mhm. Počkat, když jeden z radních požádal svůj dětí, že sudu napříč náměstím. Mínění. Otáhli sudu po náměstí, no, ale to mi to jedno, že jo. Ale tady toho bys mohl teďka zabít. Ale musím je počkat, až to podědí, no. A má na to docela rád. Je mu jedno, že ho táta je v žaláři už někde 13 let. Jo, 10 pěstí, že je super. Lepší než nic. Inu. Nic se neděje. Nemáme co dělat zatím. Nemáme co dobývat. To je ten hlavní problém. Nebo máme, no, ale je to riskantní. Třeba tady to se mohli dobít, no. Svatá válka. Kolik má vojáků? 500 pade. Mohl by to být rychlý, no. Je pravda, že když... Aha, tady to může dobít bude celý. Tak to je fajn, anebo tady ty. To je takový kousek. Tak to velko Polsko, zkusíme vyhlásit válku, má 654 vojáků, s někým válce ne, má nějaký spojenství, ne. Takže... Jim vyhlásíme válku. Na naší straně... Já to budu takhle, na naší straně je prostě Francie, takže v pohodě úplně, jo. Můžeme ještě tady dát Triple Army, to tady taky dáme. Povoláme pár vojáků tady ještě. Spojíme to dohromady. A pošleme tam. Ani nebo povolá další vojáky, prostě 3000 vojáků by mělo asi stačit. Co tady ty vojáci tady odsuť. Jo, taky docela dobrý. Super. Počkat, záporofranský revolt. Oni vyhlásili revolt, aha, tak já potom přišel pomoc, no jakmile se vypořádám tady s těma. Hele, už se k ním připravit tady ti. Šmejdi, ty jsme chtěli dobít. Pak ještě Spiš se k ním jakým připojila. Pak ještě, tady se k ním připojili, no to říkám, už je tady zmatý, tak už možná si povoláme tu armádu všechnu. OK, tak povoláme všechny. Shromáždíme Fallmoutsy. Jo. To bude úplně nejlepší, tak. Vítězství, zajali jsme někoho.
Armádu pošleme sem. Ne, sem. Ještě Kujavy jsou proti nám, Tahiti jsou proti nám. Pomořansko je proti nám, no pěkný, pěkný, tyhle. Všichni jsou proti nám teďka, no. Já jsem to říkal, že to nebude úplně nejlepší nápad, ale... dáme to nějak. Když budeme chytří, tak to dáme úplně v pohodě, hele. Pošleme tuhle armádu sem. Sakra. Tak jsme právě jednu bitvu prohráli, nevadí. Oni se stáhnou k nám, tady ta armáda, jo. Takže tady počkáme. Jakmile se sjednotí ty dvě armády, tak úplně v pohodě bychom mě převálcovat, hele, tak. Tohle... tady opatrovník labutí bude, já nevím, třeba Miroslav. Vrchní podkoní bude třeba tady ten. Náhončí bude tady ten a... velitel bude... tři jenom, tak to si povoláme nějakýho tady novýho za 40 ťáky, jo. 13, no to už je mnohem lepší. Tak, počkáme. 4000, jo. Možná by se mohl povolat nějaký své vazaly, co? OK, volání rozbraně. OK. Pošleme sem. Dobrý, vyslyšeli naší prosbu. Teď zautočíme tady ty. Když možná to nebude úplně lepší nápad, protože taky jenom lapnou slajty ještě. Počkáme, než k nám přijdou naši spojenci, no. Hele, tady ty, stačí, když k nám přijdou. Super, až jsou nás ještě... a pozor, zase tam bude nějaká další armáda. Půjdeme sem. Tam se setkáme tady s těma ještě, nevím kam jdu tady zdomažovat, jestli jdu na pomoc tady Francouzům, ale to momentálně potřebujeme. Hele, další tyjo, Volyň. Vojenství. Hotovost pozadu, no tak super. Získali jsme 9 vojáků, jo. Hele, tady tisícovka. A furt nás je o něco málo míň, jo. Není dobrý. 7000, no, pěkný. Teď by se mohli zatručit. Robíme zpátky, nebo se s tím nějak štvát. Teď půjdeme dobít tady to území. Ne, oni přijdu za náma, hele. To je úplně nejlepší. Když... to byla těsná bitva teda tohle. Nemáme žádnou výhodu, ty vole. Máme dobrý velitele, tak co se děje? No tak, ty vole. Což já jsem byl v bitvě? Co to je za blbost? Kristýna, no, taky dáme, nevím, třeba tohle. Dobře, tohle nejde podle našich plánů. Rezignujem. Jo, aspoň se předběhli tady v nějaký ten jejich rod historický.